Opravdové zločiny. Dobrý den. Dobrý den. Já bych jenom na úvod chtěla říct, protože mm. jsem na tom v minulém díle zapomněla, respektive jsme na to obě dvě zapomněli, že jsme tady minule řešili ten profil I am Madeleine McCann. Byla to velká aféra, teď to trošku utichlo, ten Instagramový profil je smazaný. No počkej, ono to pokračuje ve to velkým. Pokračuje to ve velkém. A Založili ho znovu? Ne, ne, ne. Ale prej to má, ona má nějakou tu svou mluvčí. Mm -hmm. A ta mluvčí řekla, že je to jako součást něčeho a mm -hmm. že to není, ať si to jako nebereme vážně, že všechno se časem vyjasní. No takhle, ono totiž, já jsem a, si to hledala na nějakých jako za, zahraničních webech a ten Instač je teda smazaný, což je taky takový jako zvláštní. Mm -hmm. Jakože dobře, tak chce získat pozornost. Takhle, já jsem upřímně teda čekala, pojď mi si říct, já jsem upřímně čekala, že Frajerka potom zjistí, jako, že se podstoupí testy DNA, ona zjistí, že ten není Madeleine McCann, to jsme teda mm -hmm. překvapený, a začne tam sázet reklamy. <laughs> jo, to jsem si jako myslela já, protože prostě bohužel, uh, děláme podcast, taky děláme, takže o čistotě duší lidstva nemáme valné mínění, ale to, že teda ty rodiče Madeleine souhlasily s DNA testem je jedna věc, ale druhá věc je, že já jsem našla v nějakém článku, že ona má teda rodiče a tady ta holčina mm -hmm. a ta maminka nesouhlasí s tím testem. Já, já vím, no. A to je podezřelé. Já jsem dokonce někde narazila uh, na nějaký článek a pak o tom byly i videa na TikToku, že o té holce nejsou žádný záznamy v Polsku do nějakých pěti nebo No čtyři ona, let? že neviděla někdy svůj rodný list, žádný fotky jako z dětství, což je jako zvláštní, ale četla jsem pak nějakou teorii a ty bych se možná i přikláněla, že v Polsku zmizelo nějaký mm. děvčátko a ona by mohla být to děvčátko, tak to, tomu bych asi i věřila. Jako je divný, jako když přijete za mámu a chcete vidět rodný list jako mohla ho ztratit. Zane se třeba, já budu ta matka, já jsem která seba, ztratí úplně já jsem tenkrát, já jsem tenkrát si, já myslím, hledala svůj rodný list a nenašla jsem ho, protože jsem tenkrát v 16. ztratila snad všechny doklady a <laughs> už jsem nevěděla, jak a to. A tak to se ho ztratila jako by ty, tak to zase to nemohla mamka. Ale... ale když budeš mamka, tak ztratíš svým dítěti doklady. To je hned. No to jo, to jo. To je hned. Takže to bychom jako pochopili, ale to, že jako nechtěla ta máma, jako aby podstoupila ten... Jako... jako... je to celý divný a já jsem dělala ty videa s tou její mluvčí a je to celý takové, to je takový, to cirkus celý jako okolo. Budeme si navzájem Co mluvčíma. Děla, já budu tvoje aj. mluvčí a ty budeš moje mluvčí. Jo. A jedna bez druhý nebudeme vůbec se k ničemu vyjadřovat. Takže když se nás budete chtít na něco zeptat, tak vždycky, když se budete chtít zeptat, nějak se zeptáte báry a nebo Ano, to bude. Jinak to by si řešit. To a jestli, kdyby, já teda bych měla 500 tisíc lidí na Instagram, tak tam tu reklamu. To by byla Čokoláda, polívky, se kartáčky, podívej se na najdete ho na Instagramu sáčky na Instagramu. Sáčky do koše umíme. No. Je to má největší prča, aby tohle dělala. Jako my neodsuzujeme. Ne, to nás, jako, že, samozřejmě reklamy jsou teďka naprosto běžnou součástí tady těch sociálních sítí, ale byl by jako hrozný bizár, kdyby přesně ona si jako vytvořila jméno na něčem takovým. A no pak ne, to tak, zúročila jako tak, takhle do prachu. To jsme samozřejmě jí přáli, aby schořela v pekle. Protože jakmile se to týká těch rodičů, tý medlen samozřejmě otevírá to starý rány a sebe to do nich sůl. Takže jako chápeme, že do toho testu DNA chtěli jít, i když jsou nějaký jako a pochyby nám to taky nepřišlo z těch mm -hmm. fotek úplně jako patrný, že by to byla ona. Většině, ale já jsem se na ně pak dívala fakt jako pořádně. Ale samozřejmě, to... Jako uděláš to, jakože nechceš nic podcenit, uděláš to, rozumíme tomu, počkáme si na to. Ale jenom jsem to chtěla vlastně otevřít, mm -hmm. protože jsme na to minule zapomněli, jak jsme byli v tom. Uh, jakože uhuh. máme nový studio, tak jsme na to zapomněli, tak jenom, že to jako vedeme v patrnosti a hlídáme to samozřejmě. Samozřejmě. Ano. A pak pro vás mám a na závěr dnešního dílu, to říkám hned na začátek, aby jsme na to se pak nezapomněli. Zapomněli. Ano, takže protože, co tady řekneme, tak pak nezapomeneme, že mám nějaký šarivary. Šarivary? Šariváry. Šarivary, Ano, z královské rodiny. Ale to si dáme až na závěr, aby se to mohli vypnout, vy co vás to nezajímá a už nechcete naše tlachání. Dobře, Jo? Dobře. Tak. Já mám dneska příběh a je to strašná perda. Jako vždycky, ale. Plně, vždycky. Jako tady odstranění těla, to je něco. No tak, takže pojďme. Budeme mluvit o Rachel Barber. Rachel se narodila v Austrálii, takže dneska nebudeme v Americe, budeme v Austrálii. Měla ještě dva sourozence, konkrétně to teda byly dvě Ségry, Heather a Ashley. A všechny tři holčičky vyrůstaly v milující rodině, a někteří by možná řekli, že ty holky byly trošičku rozmazlený, protože měli fakt všechno, na co si pomysleli. Ta rodina nebyly to úplní milionáři, ale byli finančně zajištění, a, takže neměli nouzy a nějaké rozmazlování si dovolit mohli. Ale byly rozmazlený materiálně a nebyly to žádný zpratci rozmazlení, jestli mm -hmm. rozumíte. Není rozmazlený parchant jako rozmazlený parchant. Bacha na to. Uh, nebylo to ale jenom o hračkách a dárcích, ale ty rodiče, jmenovali se Elizabeth a Michael, tak hodně investovali i do jejich vzdělání a do celkového rozvoje těch holek, takže holky se učily různé jazyky, chodili na kroužky, jako třeba hudební nástroje, sporty a podobné věci. A všechny ty holky měly jedno společné a to byla hudba. A ze všeho nejvíc si zamilovali tanec, a Oni co, oni, co jsem tak pochopila, chodili jako děti do stejné školy, taneční, a pak samozřejmě byli rozděleni do určitých tříd podle věku. A když neměli zrovna lekci a měli volno, tak společně sestavovali různé jako představení a dělali si vlastní chorošky a asi každý jsme dělali nějaký trapný představení rodičům. Tě, ale že jo? tohle já strašně obdivuju lidi, kteří umějí tančit. Jako opravdu. Já, jako to, no. Třeba to, že neumím zpívat a ty umíš zpívat, tak to je jako daný jako od Pána Boha. A bereš to jako s respektem, že to tak jako je. Ale o ten tanec se furt jako můžeš pokoušet, chápeš? To, že jako neumím zpívat, tak je na první dobrou patrný. já jsem zastánce toho, že ten tanec prostě tam musíš mít taky no to ty jo, kdovým, to jo, no, ale, trvá mě. to díl, než si to přiznáš. No. Víš, jako že první dýzá, vypiješ půl ve vodky a máš pocit, že umíš tančit. Jo? Ale já to strašně obdivuju. Já jsem tenkrát byla na konkurzu v divadle a jak si mi nikdo neřekl, že tam je i taneční část a já byla připravená na hereckou a pěveckou část, takže monolog a písnička a najednou tak se všichni převločila a jdeme na taneční část, protože já se tancuju jako, jako fakt jako dement. Já fakt jako... Jako, tánce, jako Joey, když jo, kurs tance. jako, Ne, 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 jako tam, i kdybych se snažila a chodila na lekce tance, tak to prostě nedám. Prostě v tomhle to mě úplně minulo. To bylo strašný. Počkejte, každý, kdo máte prostě ten rytmus v tom těle, tak vás jako obdivujeme. Jo, tak. to jako jo. Takže je to bavilo. A právě tady v tom směru, v tom tanečním, tak Rachel obzvlášť vynikala a konkrétně se teda našla v baletu. A jak už teda víme, tak jako malá holčička navštěvovala ty baletní lekce a protože v tom byla hodně dobrá, tak se tomu chtěla věnovat naplno a nastoupila na regulérní taneční školu, něco třeba jak máme taneční konzervatoř tady u nás. A povedlo se jí to, byla spokojená a bylo to všecko hrozně hezký a všechno to do sebe zapadalo, protože... Ty, ti rodiče ji v tom podporovali, dokonce přestavili, prosím vás, místnost baráku, aby ta Rachel mohla trénovat, takže tam dali tu speciální podlahu na to tančení, měla tam tu baletní tyč, všude zecadla, aby se právě mohla, aby mohla trénovat, i když zrovna není ve škole, což je strašně hezký. Takže jim dělala jenom radost, oba byli klidní a šťastní, že udělali dobře, když tu dceru tomu snu podpořili, protože samozřejmě to taky stojí nějaký peníze, musíte ty děcka na ty kroužky vozit a podobně. A když vidíte, že vám toto dítě vrací, tak je to strašně hezký. Tomu tanci se teda věnovala v podstatě celý život a nebylo to teda jediný, v čem byla dobrá, protože je potřeba říct, že byla strašně hezká. Takže to, že byla fajn, to jako víme, byla i jako šikovná, ve škole se jí dařilo, byla chytrá a ještě byla krásná. Takže s tou bychom se nekam <laughs> Ta To dostala do vinku dáno až ano, noc. Takže tu nemáme rádi. A byla prosím vás tak hezká, že se věnovala i modelingu. No, tak prosím tě. Jako ale. příležitostně, protože ona měla nějakou výšku, hezký obličej, symetrický, prostě, všechno naprosto perfektní. A díky tomu nám samozřejmě dojde, že neměla nouzi o kluky, ale Rachel nebyla jen tak pro někoho. A navíc teda měla obrovský štěstí, protože uh, potkala kluka, který se jmenoval Manuel. Nevím, co tam bylo za A byli do sebe strašně zaláskovaní. A on byl taky takový ňuňu a hezu a byli spolu hrozně šťastní a hrozně se doplňovali. On ji podporoval v tom tanci, čekal na ní třeba po škole. Prostě láska, láska jako trám. Dokonce i ti rodiče, jo, takhle, Hmm. Či dělat animaci, víš, jako, a, to bylo jasný. a dokonce i ti rodiče toho Manuela měli hrozně rádi, chodili k ním na obědy, na večeře, takže to byla taková jedna velká rodina, že do té rodiny už jako až zapadl ten Manuel. No a takovou novou druhou rodinu si Rachel vytvořila i ve škole, kde se našla spoustu kamarádek, drželi spolu, tak přeci jenom tady na těch uměleckých školách přijde do školy v 8 a odcházíte v 8 večer a je vás ve třídě 10, takže tam vám nic jiného nezbývá, než si sednout. A oni dělali dokonce i takový hezký, nesříkat rituály, ale to jediné slovo mi to jako připomíná, že oni se snažili párkrát do týdne sejít na snídani. protože ta Rachel bydlela u rodičů a co jsem z toho tak pochopila, tak ty holčiny byly třeba zdaleka, tak bydleli, než říkat na intru, ale třeba měly i pronajatý byt, nevím, jak to chodí v Austrálii a ta Rachel k ním před, před školou vždycky přišla, holky si společně dali snídaní, pokycali, řekli si drby a až pak šly teprve do té školy. Uh, od těch kamarádek většinou jezdili vlakem, který je dovezl přímo na zastávku, která byla kousek od té školy a jinak jí vozil tu Rachel, tatínek nebo mamča, že se střídali. Teď se dostaneme do 1. března 1999. Bylo ráno a posnídali. <laughs> to Zase neposnídali. Ona vstala a byla s mámou a staťkem doma, jo? A okolo čtvrt na sedm ráno, takže to hodně brzo, nastoupila teda do tramvaje, která ji dovezla na zastávku, u které bydlely ty kamarádky, došla k ním, společně posnídali a po desáté ráno šli společně do školy. Tam probíhalo všechno jako každý den. Rachel měla teda obzvlášť hezký den, protože se těšila na to, jak si vydělá peníze. To je důležitá informace. Zabijením pavouku? K tomu, no, K K tomu se dostaneme, za co ty prachy měla dostat, jo? Ale těm kamarádkám o tom nic neřekla. E, mělo to být přímo toho 1. března ten den, takže na to byla celá jako natěšená, takže na to svoje okolí působila extrémně šťastně. A už jako věděla, za co to utratí. A měla vyhlídnutý několik týdnů nějaký boty na podpadku, který stály nějakých 100 dolarů. A Ona se rozhodla, že si teda jako na ně našetří a pak přišla možnost tady toho kšeftu, za kterých měla dostat taky 100 dolarů, tak si řekla, mhm, mm tak já si je vydělám a koupím si za to boty. Měla nějakou oběrovou pauzu, to se sešla s Manuelem, s tím partnerem a šli do obchodu, kde si předtím ještě dali teda ale oběd a pak šli do toho obchodu, kde byly ty boty a ona mu je ukázala. A tím Manuelovi, tomu Manuelovi se svěřila s tím, že dneska si vyjá 100 dolarů a ten Manuel a jako to budeš tančit někde jako v divadle budeš hostovat nebo nějaká jako akce se koná, kde budeš tančit a ona, no, já ti nemůžu říct přesně jako co, protože je to tajný. A teď ten Manuel jako zavětřil, říká, jo, tak dostane za to 100 dolarů, dostane k tomu ještě nějaký oblečení. jí ta paní říkala a oni říká, hele, a kdo je jako ta paní? A ona, to je taková kamarádka starší, ale já ti to prostě nemůžu říct, dostala jsem prostě takový instrukce, že o tom nesmím mluvit, což je jako sakra divný. Ale slíbila mu, že a jakmile ta akce proběhne, tak mu může všechno říct. Ten den Rachel skončila škola o půl šesté večer a s kamarádkama šla po škole na zastávku, se všemi se rozloučila, ale šla na úplně jinou stranu, než by měla jít, ale tvrdila, že ji vyzvedne taťka, že na ní čeká někde tam za rohem, no on tam byl za rohem, to bylo tak 15 minut pěšky, ale že na ní čekal na konci ulice. Jenom pro informaci, měla na sobě černý kalhoty, modrý triko a batoh a kšeltovku. Jenže, jak se počase ukázalo, tak do toho auta svýho taťky nikdy nenastoupila a jako první začala mít obavy její maminka, která čekala doma právě na manžela a na svoji dceru a většinou doma byly o půl sedmé večer, ale ten den měli spuždění. A ta Ellen, teda Ellen Elizabeth neměla žádný obavy, říkala si, že se zasekli v zácpě nebo že se zakecala s kamarádkama, ale obavy začala mít v momentě, když jí zavolal její manžel Michael a řekl jí, že nemá ponětí, kde je jejich mm -hmm. dcera a snažil se ji najít přes kamarády ve škole, že běžel do té školy, dokonce jel k babičce a k dědovi, jestli u nich náhodou není nebo jestli tam nebyla a právě od těch prarodičů zavolal teda do svého domu a trošku doufal v to, že se už vrátila, ale bohužel Rachel tam nebyla. A protože oni měli strach a znali, že tohle to by nikdy neudělala, tak šli rovnou na policejní stanici, kde prosím vás, to je jako strašný. Jo. Policie v tomto městě v Austrálii byla, měli to celkem na háku. Oni tam přišli, ti vystrašení rodiče, s tím, že jim popsali celou tu situaci a ti policisti je v podstatě jenom uklidňovali a tvrdili jim, že tohle se děje jako běžně že děti v jejím věku se zatoulají za cílem nějaké párty nebo třeba rande. A tomu ti rodiče nevěřili. Oni říkali, hele, ona měla náročný den ve škole, nechodí někam kalit, přítele má, nic před náma tajit nemusí. Ale ta policie je prostě odmítla a řekla, hele, na to ještě brzo. A tak se ty rodiče do toho pustili sami. A začali zjišťovat prostřednictvím kamarádů, jestli nemají o jejich dceři nějaké informace. Samozřejmě volali i Manuelovi, tomu příteli, a z toho teda nakonec vypadla uh, informace o podivném vystoupení, nebo on v podstatě nevěděl z té vystoupení. Prostě nějaký kšeft, ale on si z toho vydedukoval, že teda bude tančit, když je baletka. A mělo to být teda ten den, což ty rodiče rozhodilo ještě víc, protože oni neměli ani ponětí o tom, že by Rachel měla někdy domluvenou nějakou práci. A hlavně si říkali všechno, a ten tanec pro ně byl tak hrozně důležitý, že kdyby dostala nějakou příležitost, tak to rodičům volá hned, když se to dozví. Nebo i kdyby dostala možnost brigády někde za kasou, tak to těm rodičům řekne, že se prostě v té rodině bavili o všem. Tady potom všem, co zjistili, tak šli opět na policii a doufali, že teda tohle tu policii přesvědčí, aby po té dceři začali pátrat. To se ale nestalo a odešli teda opět s nepořízenou. Opět to teda řešili na vlastní pěst. Každý z nich sedl do svého auta a začali projíždět město ulici po ulici. A měli s sebou jí fotky, zastavovali různý random lidi na ulici, ukazovali ty fotky, jestli ji někdo neviděl. Bohužel to ničemu nepomohlo, nikdo ji nepoznával. A bohužel Rachel se teda neukázala ani druhý den. A je to šílený, ale když ti rodiče šli i ten druhý den na tu policejní stanici, taky opět poslali domů se slovy, ona se vrátí. A z té stanice, stanice šli ale rovnou do její baletní školy, kde mluvili s učiteli a spolužáky. A všichni se shodli teda na tom, že Rachel se chovala naprosto normálně, nic nenasvědčovalo tomu, že by jí něco trápilo, že by měla důvod k tomu třeba utíkat z domu nebo něco podobného, ani kamarádkám se s ničím nesvěřila. Má naopak byla teda ve skvělé náladě. A tím, že rodiče věděli o té a Manuel jim řekl úplně všechno, tak další kroky vedly do obchodáku, kde si vyhlídla ty boty. A tam ta prodavačka rodičům ukázala boty, které si 1. března jejich dcera nechala odložit s tím, že si je další den 2. března přijde koupit, ale neukázala se. Ta její rodina teda začala obvolávat všechny nemocnice, jestli v některé z nich třeba jejich dcera neleží, ale ani to k ničemu nevedlo. Nechali pak teda vytisknout i stovky letáků, vyvěsili je po celém okolí a po třech dnech si teda policie řekla, OK, teď už musíme, teď už se o to musíme zajímat. Pořád teda ale byli laxní a ta rodina je furt, musela je pořád do něčeho tlačit a nedokážu si představit tu situaci, že nevíte, kde je vaše dítě už tři dny. Teď oni fakt od rána do večera i přes noc tu holku hledali vylepovali ty letáky, muselo to stát strašné práce, času a nervů. A musí to být jako hrozně frustrující, když se nemáte jako o koho opřít. Že bych jako očekávala, že ta policie aspoň ti bude nápomocná a trošku ti pomůže. Uh, jak ta mamka, tak ten taťka, tak dodali veškeré informace o tom, kolik měří barva očí, co měla ten den na sobě, to už víme. A k tomu dodali samozřejmě i několik fotografií. A je to jako hrozný, ale ta policie si pořád byla jistá, že ta rejco se jenom někde schovává. Oni dokonce řekli, ať prohledají nějaké místa v okolí domu, že tam bude někde jako schovaná. Jako na, na co by čekala? Co to je jako zavedlácký přístup? Jako, no. Já chápu, že třeba je nějaký pravidlo 24 hodin nebo něco takového, ale tady se bavíme o třech dnech. No, a ono, tak prolejte třeba zahradu, jestli tam někde schovává. Jasně, ono bude tři dny zalezla. Ona bude křubí, zalezná, aby na vás jako 16. letá holka, no abyste joke, vy ho nenašli. Takže joke, joke, tak jsem tady schovaná. No a pak prosím mě přišli ti policisti z že jako zaslechli, zaslechli. Mm -hmm. Že mohla, že byla těhotná. Jo, A protože její přítel Manuel to nepřijal, tak utekla. Tady tu celou věc s těhotenstvím vyvrátili. Jak rodiče, tak přímo i partner Manuel. On dokonce tvrdil, že kdyby se to jako stalo, tak by s ní jako zůstal. Oni se museli tak strašně mít rádi. A ten Manuel prostě řekl, že tohle v žádném případě. A Navíc ještě teda potvrdil, že se ten den nepohádali, neměli žádný trouble v tom vztahu a všechno bylo v nejlepším pořádku. Ti policisti prohledali její pokoj. Jestli třeba nenajdou nějaký vodítka, kde by mohla být, ale ani to nikam nevedlo. A v jedné chvíli během toho vyšetřování se v tom celém koloběhu objevil nějaký týpek, který bydlel v tom Melbourne. A to byl, řekla bych, takový jako stalker. To popisovala ta maminka a nejdřív měla strach, jestli náhodou v tom nebude mít prsty on, protože on třeba na ně měl přes okno. Normálně mamka v kuchyni, děcka v obýváku a chlápek přilepený na okně. Mm -hmm. A sledoval ty holky. A sledoval tu Elizabeth. Nebo tam nastávaly situace, že bylo v Austrálii snad pořád teplo a ona větrala, měla otevřený dveře, nebydleli uh, v nějaké nebezpečné čtvrti. A měli tam sít? znali? síť? V Austrálii musíš mít síť? Víte všichni, co vás Austrálii no, počkej, čeká, v Austrálii čeká, počkej, v tomhle případě bych, v V tomhle případě bych radši hada v obýváku, než tady toho divného typka. Po, protože, pozor, váš slova. Počkej, máš má ten slova. týpek. Představ si, že jsi v obýváku, no, koukáš se svýma dětma no. na televizi a ty ti přijde do obýváku. Tak to už je nějaký nepovolený vniknutí, ne, ne? To už jako na policii jako je. To a že tohle se dělá jako strašně často, ale ukázalo se, že byl prostě jenom švihlej. A rád se asi koukal a neměl bydlící. Jo, protože je taky, jestli to je takhle, jako Jí máš fajný. taky jak se to tam, běž? Tis, tak já vám taky budu dělat. tam No tak, protože samozřejmě do bytu se vstupuje trošku hůř a hlavně čekat, až někdo otevře, je jako náročný časově. Ale já pojedu, až bude hezky. Je tam za Prahou? Já pojedu někam za Prahou, kde jsou jako domky. Jo, nějaký vělový do nějakého satelitu a už chodit do Já už pak vidím ty záznamy z těch kamer. jak budou na primě pojedou a ty se tam budeš plížit kolem těch kamer, ne, že budeš čučet jsem, na ty lidi, no, a ten počkej, já, jsem, já jsem takový debil, že já, já se nebudu ani plížit, <laughs> takže mě ta kamera zabere rovnou. Počkej, já teď si to představte, ne? Jako, jako čumíte, v tom obývá, já. Mohla bych se tady jenom rozhlídnout? Já nic neodnesu, fakt. Jak to máte s pánem společně. On se, stěl, on chtěl třeba tak jenom pána cizí nebo Pán má taky rád Ale byl, nemovitost. ale byl já to prostě neškodný, jo? neškodný. Já bych taky byla neškodná. Jdeme dál, přátelé. Nakonec se policie dostala ke jménu Ellison. A ta Ellison kontaktovala policii s tím, že viděla Rachel okolo 3 čtvrtě na 7 1. března na zastávce, kde čekala na vlak číslo 6. Ta Ellison je celkem důležitá osoba. Byla to a pořád je, nebo v to doufám. Ellison je Ségra kamarádky Rachel. Takže ji znala. Obice. Znala ji velice mm -hmm. dobře. Takže ji poznala, protože ji znala a. A bylo i divný, co jako dělá na té zastávce, protože, nebo na zastávce, jo, co dělá na té zastávce, protože věděla, že tady by normálně do domů jako neměla, tak si ji jako všimla a taky si všimla toho, že tam nebyla sama a stála tam s nějakou ženou, kterou nedokázala rozpoznat, nikdy předtím ji nevěděla, ani se nebyla vědoma toho, že by to byla nějaká sestřenice nebo rodina známa a Vypadalo to, že se jako dobře baví, že to nebylo, že za tobou přijde paní, jestli náhodou nemáš, co můžeš mít, uh, pěti Drobný korunů. Třeba. No. A u toho si pak jako nebudete a ta se. Že bylo evidentní, že ty dvě se jako znají. Spolu nastoupili do toho vlaku a vystoupili na stejný zastávce. Uh, porezřeli. Jo. Víte co, já totiž já vám něco prozradím. <laughs> Pane patřičky, coming out, prostě tam. My dneska totiž točíme dva příběhy, to ano. můžeme prozradit. No ale je to tajný, takže to neříkejte dál. Jo, Říkajte to dál. to nikdo nepopšle. A když jsem byla měsíc prčicích, tak vám asi došlo, že jsme to netočili na tajňáka. A já mám dva připravené příběhy, které jsem si dělala. Spojila. Ne, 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 ale tam jsou tak totožní momenty, že jsem se lekla, že se mě to nějak spojilo. Ta holka tam taky totiž nastoupí a do vlaku. Ne? ne? ne, ne, je to úplně v pohodě. Mě, já zase trošku vodu do pozornost, protože jsi říkala, že potkáš někoho třeba do chce drobný. Tak my máme skvělý historky, když někoho potkáte, když po vás někdo něco chce. Barča mi minula říká, že potkali bezdomovce a že na vás flusnul, nebo co to bylo? Je na vás flusnul. A já jsem takhle potkala paní, jako, když po vás lidi drobák, je to furt dobrý, hoďte, podnik a pryč. Ale na mě paní, takhle přišla, bylo to paradoxně kousek vocať, ze stávce autobusu a říká, jestli nejde jde lékárna. A pak ho vám přisám, že na mě vykašlala svoje plíce. A já jsem byla přesvědčená o tom, že zemru na černý kašel do měsíce. No, že to je, je infekční, ale jsem je stále tady. tady. Už je to roky. No a vy jste to taky přežili ten flusalec. taky jsem to Takže Takže zlatý drobáky. Takže prostě má, mám všechno správně, jenom mě to úplně, to bylo teďka úplně šílený, že si říkám, pane bože, to je tak podobný. Uh, takže ta Ellison se pokusila podat přesný popis té neznámé ženy a byl sestaven identikit. A od toho momentu se to pátrání konečně aspoň trošku rozjelo, protože celý ten případ se dostal do médií. Byly zveřejněny jak fotky Rachel, taky info, i ten identikit a popis neznámé ženy. Dokonce, prosím vás, ve městě byly figuríny, které byly oblečeny jako ta Rachel, aby to těm lidem třeba vyvolalo tu vzpomínku a řekli si, ty brdějo, tady ten outfit v kompletu mi něco říká. No a konečně nastal nějaký posun, protože díky tomu všemu se dostali ke jménu Caroline Reed Robertson. A teď bacha. Rodina Rachel tu ženu velice dobře znala. A teď to bude bum, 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 bum. Jednu dobu totiž byla jejich sousedka, Kerolin. Ano. Karolin je 20 let, takže mladá holka. Jo. Konkrétně byla jejich sousedka v roce 1992, bydlela tam se svojí rodinou a stejně jako Rachel byla ze tří dětí. Měli toho celkem dost společného. A obě rodiny se brzo zkamarádily, protože ty mamky, ta Elizabeth, byly skoro ve stejném věku, ty maminy dvě. A ta Caroline si začala přivydělávat jako chůva právě u té rodiny Barbrů. Takže se starala o ty tři holčičky, o Rachel a o ty její dvě ségry. Jo. A jí bylo, ona byla jenom vlastně o čtyři a půl roku starší jak ta Rachel, takže si holky jako rozuměly a bavily se, takže se dobře znali a měli k sobě blízko. Nakonec se ale obě rodiny přestaly bavit, protože rodina Caroline se v 97. přestěhovala. Jo, takže tam bydleli pět let. No a právě Carolyn najednou zavolala do domu Barbrových 7. března roku 1999. Zavolala ráno a říká: Já jsem se teď dozvěděla o zmizení Rachel. Že to je jako strašný, že to viděla a řekla větu Elizabeth tak upřímnou soustrast. Mm, a ne, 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 ne. teď ta Elizabeth. Hmm co se to tady děje, co se to tady děje. Takže jako zbystřela. A co pak že, si začala co, že, co všechno tak jako pomaličku spojovat dohromady. A došlo jí, že Carolyn uh, volala zhruba před rokem uh, s tím, že chtěla Rachel nabídnout práci. že Za ní měla dostat 100 dolarů, ale nakonec z toho úplně sešlo. A Rachel pak tvrdila, že ta Carolyn si to vymyslela. Jo. Uh, co se týče toho identikitu, tak ten byl sestavený a ta maminka si vzala ten identikit a když se na to zaměřila a vybavila si obličej té Carolyn, to spojila a říká, pane bože, to je ona, to jsou prostě její rysy, to fakt vypadá reálně jak ona. No a tak si na Carolin policie trošku posvítila a zjistili, že do domu Barbrových Carolyn volala ze svého telefonu, který měla doma, den před zmizením Rachel. Bylo to 28. února a první hovor byl o půl šesté večer. Hovor trval 17 minut a druhý pak proběhl za pár minut a potom tady ten hovor trval skoro půl hodiny. Takže necelou hodinu ty holky spolu jako mluvili. No a když tady s tou informací přišla ta policie za, to, za, těm, za tou maminou a za tím taťkem, hele, vaše holka volá tady s tou Karolin necelou hodinu, nevíte o tom něco, tak si ta maminka vybavila, že je to pravda, protože ten den před tím zmizením, tak viděla Rachel, jak telefonuje a strašně se jako chychotala. A ta mamka se ani neptala a ani neměla důvod se ptát, a s kým voláš, protože vyslala na tom telefonu 15 nebo 17 minut, pak další půl hodinu, tak si to spojila s tím, že tak volá s nějakou kámoškou nebo třeba s Manuelem, tak nebudu tady po brdžačku vyslíchat. Policie zjistila teda, kde bydlí a kde pracuje. Pracovala jako obchodní koordinátorka a nešli k ní domů a šli si s ní promluvit rovnou do té práce. Tam Zůstala policie v údivu, když zjistili, že od uh, jejího zmizení, od zmizení Rachel, ta Caroline uh, nebyla v práci kvůli nemoci. Respektive jednou se tam ukázala, k tomu se dostaneme. Uh, ono to totiž bylo tak, že byla normálně v práci. Prvního, pardon, Teď jsem se do toho zamotala, děcka. Prvního. Zkala. No, byla v práci. Jo, a prvního. No, prvního třetí si vzala volno. Tak, ano. Že je špatně. To byl ten den, kdy zmizela. To je den zmizení ano. Rachel. Ano. To se omluvila, že na ně něco leze. Další den, 2. března, došla znovu do práce s tím, že to byla asi nějaká viróza a že už je jako dobrá. Jenže třetího jsem Marot hodila znovu a to už na delší dobu, protože řekla, hele, já jsem myslela, že jsem to vyležela, ale nevyležela, je to prostě na tak zůstanu doma. A jedna z jejich kolegyň prozradila, že během její nepřítomnosti v práci, tak ji ta Carolyn volala s tím, že potřebuje, aby ji ta kolegyně vrátila prachy, který ji ta Carolyn půjčila. A taká mužka nebo ta kolegyně se jí ptá, ty Karolina, jako, proč to potřebuješ vrátit teď, byli jsme na něčem jako domluvený. A ta Carolyn říká, já potřebuju zaplatit stěhováky. A ona, počkej, ty se někam stěhuješ. A ona, ne, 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 já mám jenom už nějakou dobu domluvenou firmu na stěhování, která má odvést nějaké věci a nábytek na chatu mýho táty. Takže ji ty prachy poslala. Policie samozřejmě musela prověřit, jestli opravdu nějaká stěhovací služba byla objednaná. Ano, byla. Prosím vás, teď to přijde. Byli objednáni stěhováci ti stěhováci, co u ní byli, tak je policie vyslechla a dostali od Carolin instrukce, že potřebuje přestěhovat sochu. Ta socha byla zabalená do koberce, do nějakých hader, aby se prý nepoškodila, obvázaná páskou a byla daná do velké cestovní tašky nepředstavujte si uh, tašku, když jdete cvičit, mě to nejdřív taky jako trklo do očí, ale to když si představíš... Tak jako na surfovací prkno, taková ta dlouhá. Nebo ono jo? stačí, hele, byla to baletka, to byla jako hubeněmčká holka, drobná, takže měli jsme tady dospělých chlapy v kufrech, takže ji prostě narvala do té tašky. A, a, řekla jim teda, hele, naložte to a odveste to na chatu, na chatu mýho táty. Což oni teda jako udělali, ale uh, přišlo jim trošičku uh, divný to, že vlastně chtěla převést jenom tu sochu. A objednáš si tři stěhováky. Jakože, halo, Karolin. Mohem přihodit ještě skříňku nějakou, viď? no <laughs> <laughs> ne tak pro záhla... to je přesně ono. A oni pak šetříte a jste podezřelí, že jo? <laughs> Takže to odvezli. A uh, během toho, co vlastně ta policie tohle to všechno zjišťovala, byli samozřejmě v té práci, pak za těma stěhovákama, tak ti kolegové té Karolin jí zavolali aby jako informovali o tom, hele, byla tady policie a hledají tě. A je to ve spojitosti se zmizení nějaké holky. A jak říká, jasně, to je určitě proto, že jsem jim kdysi dělala chůvu, tak jestli náhodou o ní nemám, nemám nějaký informaci. Jenže, než se dostaneme k přímé konfrontaci mezi Karolina a policií, tak je potřeba zmínit, že policie vyslechla všechny sousedy v okolí, kde ta Karolin bydlela. Jestli si nevšimli něčeho divného nebo podezřelého. A jeden ze sousedů, který bydlel přímo vedle tak 2. března, prostě ráno, asi to byl starší pán, tak pracoval na zahradě. A ten dům, kde bydlela Carolyn, ona neměla teda jako celý dům, měla tam pronajatý byt v patře, tak byl situovaný tak, že její ložnice a okno bylo namířeno přímo do zahrady toho souseda. No a on tam ráno pracuje na zahrádce a slyšel z toho okna šílený pláč. Ale jako hysterie, jak kdybyste měli ten největší záchvat svého života, že jako nevěděl, co se to sakra děje že to byl hysterický pláč až křik. Takže si řekl, chudá holka má PMS. řekl jsem, no. Holka to, to holka, to dostane, je to tady Takže nějaký. takové jako jedno svědectví, jo. 12. března v 9 hodin ráno se teda policie vydala do jejího bytu, ale nikdo neotevíral. Tak odešli. A řekli no. si, kluci, dáme v oběd, stavíme je se tam pohoda, později. počkáme. A vrátili se tam znovu o pár hodin později. A i v tomto případě teda Carolyn neotevřela, ale oni měli povolení vstoupit do toho bytu, tak tam vtrhli a našli Carolyn ležet na zemi v ložnici. Nebyla mrtvá. Nebyla mrtvá, ale vypadalo to, že má nějaký záchvat, protože se třepala, byla celá v křeči, okamžitě teda přijela záchranka, byla převezena do nemocnice a doktoři teda později řekli, že se jednalo o epileptický záchvat. A jí, byl ten, jí ta epilepsie byla diagnostikována, když bylo 15 nebo 16, takže tím fakt na to, trpěla na to. V koupelně se pak našla barva na, vlasy, kterou Carolyn použila, bylo teda jasný, že si barvila hlavu na jinou barvu, ona ty vlasy měla jako kdyby zelený, protože se jí to nepovedlo, ten odstín úplně odhadla. Celý její byt byl samozřejmě důkladně prohledán a vypadalo to tak, jak kdyby tam vybouchla atomovka. Tam byl takový bordel, to je něco na tebe. Tam bylo úplně všechno. Prázdný lahve od vína, vylitý piva, jídlo na zemi, krabičky od cigaret, prostě úplný skvot a humus. A během té domovní prohlídky se našlo spoustu zajímavých věcí. To mě vždycky baví, jako třeba žádost o změnu jména. Ta změna jména byla na Jem Self. Což, prosím vás, je jméno za svobodná matky Rachel to příjmení. No tak to snad ne. Taky tam byl papír na kliniku plastické chirurgie, kde už si byla objednat nějaké zákroky. Což by Moment, jdeme dál. Já úplně mám tolik informací. Našlo se tam i oblečení velikosti S což do toho by se prostě Caroline neměla šanci vejít, tam měla mnohem větší velikost, takže si říkáte, hmm, a jsou tady jako, co to tady dělá, jako co to dělá. jdeme dál, to A potom tam, potom tam byly i důkazy o tom, že se měla stěhovat do Nového Jižního Walesu, což je cirka nějakých 900 kilometrů daleko. A policie zjistila, že pár dní předtím si vzala půjčku na 10 tisíc dolarů to je dobrý, takže 900, 900, kilometrů? Jo. No tak to bude je do práce. Ne? to, to bude, no. To je, pohodě, to je A nejdůležitější věc, našli deníček, který si Karolin psala Ale několik to snad let. Ne. Prosím vás, v tom deníčku bylo jasně čitelný, což mě té holky teda bylo strašně líto, Ona se strašně nenáviděla. Ona se popisovala jako tu nejošklivější, nejtlustší. Nejnechutnější bytost, která chodí po světě. Hrozně si tam sama sobě nadávala, ponižovala se sama sebe, samu sebe na tom papíře. Psala tam, jak nesnáší svoje vlasy, svoji postavu, že měla nějaký silný deprese. Psala tam i o nějaké šikaně, která byla hlavně kvůli jejímu vzhledu, popisovala tam svoji pleť, že má akné. A některé ty texty dokonce působily tak, že jste s toho měli pocit, že přemýšlela o sebevraždě. Mm -hmm. Psala i o tom, že se cítí být na všechno sama, že její rodiče se pak rozvedli a ona měla pocit, že ani máma, ani táta už oni ní nejeví takový zájem, jako když byli si rodina. Neměla žádný kluka, bylo jí 20, neměla žádný kamarády, jenom ty kolegyně v té práci. Z toho všeho se tam vypisovala a hlavně tam psala o Rachel. A psala tam o Rachel, jak je dokonalá, úspěšná, že ji všichni milují, že má milující rodinu, má kluka, Ostatní kluci po ní šílí a doslova to byla jako posedlost tou Rachel. Mm. A bylo jasný, že chce být v podstatě tou Rachel. A když jste listovali dál v, dál v tom diáři, ona si prosím vás v budově sepsala tu vraždu. Hele, no jakože já jsem si to dělala jako legrace, ale vlastně evidentně jako psychicky nemocná a vlastně... Musela být, být strašně nešťastná. Musela být strašně nešťastná. A ona udělala to, že si fakt jako bod po bodu, že tam měla i ty jako místa, tolik a tolik budu tady tolik jí zavolám, nalákám ji na to a na to. A pak tam měla i rozepsání, jak se zbaví toho těla, že si vyhledá tu stěhovací službu a podobně. Ta policie, když tohle teda zjistila, tak ve finále nemuseli na tu Caroline ani moc tlačit. Ona se sama doznala k tomu, že Rachel opravdu zavraždila. Přiznala se teda k tomu, že i u sebe doma, konkrétně v ložnici, měla dva dny, než se toho těla zbavila. A ukázalo se teda, že opravdu mluví pravdu, protože, protože po co policii řekla, kde zakopala jí ostatky, tak na místo sta policie vydala a v lesíku u chaty jejího otce opravdu našli zakopané tělo Rachel. To její tělo, jak už víme, bylo zabalené v nějakých hadrách a okolo krku měla elektrický drát. Byl to nějaký drát od televize. K čemu se dostáváme k tomu, jak ji zavraždila. Ona jí řekla, respektive ji nalákala do toho svého bytu pod záminkou vydělání si peněz. A říkala, že to je nějaký uh, uh, experiment a že se pokusí jí uvést do nějaké hypnozy nebo že si společně zameditují a je to vlastně součást tady tohohle experimentu a ona pak za to dostane zaplaceno. No a když ta co tam jako byla, oni si dali nějakou pizzu, najedli se, dokonce si holky otevřeli víno, takže měli jako příjemný jako den. A ta Rachel se teda dostala do toho, že OK, tak já jako začnu meditovat, co se se mnou bude dít. No a v ten moment, když ležela, tak popadla ten kabel od té televize a tu Rachel uškrtila. Nakonec teda stanula před soudem a její právní tým se to samozřejmě snažil uhrát na to, že si nebyla vědoma toho, co dělá, protože ona i několikrát během těch výslechů řekla, že si pamatuje ten moment, kdy jedli, kdy si povídali, jak začala meditovat, ale že pak má naprostý černo a že dokonce má jako takový záblesk, jak kdyby se probrala a uvědomila si, co dělá, bylo jí to strašně líto, ale pak v tom stejně pokračovala. I přesto všechno teda byla odsouzena v říjnu roku 2000 na 20 let. A nakonec si odseděla jenom 15 a v roce 2015 byla propuštěna na svobodu a co s ní je teď, tak to se neví. Každopádně, kdybyste si chtěli pustit film na toto téma, tak je natočený film z roku vám neřeknu, protože to tady je asi důležitý To je nedůležitý, důležitý, ale důležitý. jmenuje se to uh, Já jsem ty. Hmm. A je to vlastně na motivy tady tohohle příběhu. A vlastně i ta Carolyn přiznala, že vlastně chtěl, proto ta, ona jí v podstatě chtěla ukrást identitu té Rachel. Ona se prostě chtěla stát jí. Chtěla vlasy mít jako ona, no měla zelený oči stejně jako ta Rachel, tak to už měla vyhráno. Chtěla jako zhodit, chtěla mít ty vlasy, změna jména. Je to prostě strašný. Vlastně je milý to jako v obou. Jakože... Mm. Jako, že, jako za to, že jste moc hezká a nadaná je strašný, ale vodný jsou za to, že nejste tak hezká Co je na tak tom hrozný, je asi ještě horší. Že ona ta Caroline psala i nějaký dopisy svému tátovi, kde mu jako psala, jak je všechno napřed a vypisovala se mu tam z těch pocitů a že jako ji někdo neslyšel, se divím. Víš, že ten táta nepřijel a nezeptal se, co ji teda trápí, nebo neřekl, tak přijeď, budeš bydlet u mě. Víš, že ona si o tu pomoc jako řekla. Nebylo to, že se utápěla sama v sobě a vypisovala se na papír a plánovala vraždu. Že to v ní prostě muselo být nějak strašně dlouho. Tady tohle. A tam bude stačit jako málo, nepotřebujete úplně jakože aby si s váma táta jako povídal no. jako psycholog, ale jenom jako cítit se jakože... Je to jako dobrý, no. no tak ono evidentně, kdybych chtěla, tak to mohla udělat už, když tenkrát dělala mm. tu chovu. že jo? Pak najednou jsi jako sama, do toho nějaká šikana, nějaký posměšky a bumho. Takže tak. Omlouvám se za mé chyby v příběhu, bylo to náročné. Já jsem v hlavě měla informací, nebyly. co chci říct. A tam všechny Ne, v pohodě to bylo. Já jenom jako, teď jsem taková jako zamyšlená z toho, že vlastně je to jako smutný vlastně jako z obou stran. Mm. Doufám, že ty máš nějakou pohádku veselou, ne? Ano, já mám veselou. Já, já takových veselých příběhů, že se z toho počuráte smíchy, takže se rodíte vyčurat, ať já si neocvrknete. Já jdu. Škoda na kalhot a jdem <laughs> na to. Jsme zpět. A chtěla jsem jenom říct, že k tvýmu příběhu, jo. Hmm. Já bych chtěla vlastně tady rozvinout takovou diskuzi na téma identikitů. Jo, no, protože ty si říkala, že podali popis, jak jak vypadala ta Rachel, veď? Rachel? Uh, no. Ne, Caroline. Caroline uh, byla ta no, neznámá No a když tu dceru, tak... Uh, jo, ale to byly popis. normálně jako fotky, no. No a o mi jde. O mi jde. Protože já jsem sdílala na Instagramu svůj příběh, jak jsem si šla vyzvednout pas. Mm -hmm. A paní mi říká, propadne vám občanka za chvilku? A já si říkám, tak to bude asi třeba za měsíc. A ona za půl roku. A já, no v pohodě, že jo, a ona. No ale tady nebudete stát ty fronty u nich, tak já vás rovnou naberu a najednou vidím, jak cvaknul ten foták, že jo. A já říkám, prosím vás, ale teď já tam šla mastný vlasy, je, nenamalovaná, jdete si úřad, prostě jenom vyzvednout ten pas a nazdar. A, a, pak se vracíte domů, chystáte se na celý den. A ona mi říká, nehybejte se mi. A já, prosím vás, ale tak mě nefoťte. já prostě nejsem jako namalovaná. A ona, to jest, teď je černobílí, to je jedno, ty fronty. A co to znova? A já říkám, ale já se, ona mi říká, se, a já říkám, ale ti, tak já prostě nechte mě sundat tu bundu, tak jsem sundala tu bundu. A já vám prostě říkám, že ta občanka bude 10 let a já se budu prokazovat prostě občanským průkazem chovankyně ústavu. A někdo na to reagoval a v tu chvíli mě došlo, jak vážná je situace, že vlastně ta fotografie v tu chvíli putuje do toho registru, takže vy, když se třeba, <laughs> nedej bože, ztratíte, tak použijou tu fotografii, která je v tom registru. Je to fakt, to A já chci teď prostě teď založit oficiálně iniciativu, že budeme moct dodat do toho registru svoji fotografii. Já už vidím tam fotku z toho Počkejte, ale ne, ne zase takhle. Musíme se dohodnout na tom, že tam nesmí být použitý face up, jo. Počkej, ale a ty by máš, máš nikdy nepoznali. Ty máš ale pravdu, že vždycky, když se vlastně někdo ztratí nebo je pohřešovaný, no. tak ty fotky padají úplně stejně. No. Ale, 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 ale počkej, oni nejsou v té černobílé. No, takže ale to, a to je určitě horší varianta, protože nejsou černobílí, že jo. Takže bába mi řekne, že je to černobílý, no ale nejbo, že já si teď deset let nesmím ztratit, protože by mě nikdo nehledal. To je první věc. A když už by mě hledal, tak by mě nikdy nepoznal, že jo? Já chci strašně vidět tu fotku. No tak ještě mít, tak já ti ukážu, Už ale... To bylo, no, byla, ale byla to strašná vla. Všichni mi samozřejmě dobrácky psali, že to chtějí vidět. No neuvidíte, to, to, je vám jasný, doufám. A já jsem si právě říkala, že je to jako v pohodě, že vlastně tak kolikrát ukazuješ tu v občanku, chápeš, že když jdeš k doktorovi, chtějí v občanku a kartičku, a, nebo policajtům, když vás jako zastavějí, tak mě naštěstí nestaví v autě, tak je to Ale jako by na živo. Takže je to, jako to jako je klam. dobrý. Je to jako dobrý. <laughs> tak si říkáte, no, tak to je v klídku, tak na to kaštu, jako neři, už jako mě, v obchodech se mě neptá, jestli mě 18, to už bohužel je jako evidentní, ale trápí mě ten registr. já už vidím ty televizní noviny počkejte, a ty tam přes no a ta, celou ta, počkejte, tu televizu. No a, a, ta, a, ta, barevná fotka, která měla být černobílá, rozumíš? Takže já bych chtěla prostě tady teď, jestli máme nějaký posluchače, který by prostě, my se z minula dělali třeba legraci z toho, co mi mě říct, že jsme chtěli nějaký dotace na něco, že jsme tady, že prodlužujeme životnost tady obyvatelstva a psala nám slečna, že dělá vedoucí firmy, která uděluje dotace, tak kde bychom potřebovali pomoct, že umíme. Tak pokud nemáme třeba mezi posluchači někoho, kdo by uměl zařídit, že bychom do toho registru dodali vlastně upravenou fotografii. Budeme rádi. Bez lesku, v matu pěkně, barevně, namalovanou, jo, a že když by prostě se něco stalo, tak by nás aspoň někdo hledal, protože takhle je to úplně o ničem. Jako je hezký, že na tom někdo psal, jako že zločinu, že přece by mě hledali, ale vy byste mě nepoznali, vy to jako nechápete, že to prostě, já tam prostě vypadám jako kvasimodo. No už se na ňu těším teda. To, tě, to chci vidět. Takže, takže jestli se nám nepodaří tady tu iniciativu nějak založit, tak já jsem se, tak, takhle si jestli jako deset let nechci ztratit, jo, ale by náhodou, jde o to, že když pak potkají, tak jen jako zase, ale prospáchání spáchání činu by to bylo jako dobrý, protože kdyby použili tuhle fotografii, tak mě nikdo nepoznal. Jo. Mm -hmm. No, takže jenom to je jako zamyšlení do no, nic. Uh, mám pro vás příběh, který uh, se trošku jako rozvine, ale týká se jednoho velmi známého pivovaru. Hmm. A to je něco pro tebe. A na to konto, když jsem si hledala ty informace o, o členovi nebo o, o majiteli toho pivovaru, než bych ho chtěla koupit, ale stal se obětí zločinu, vysvětlíme, tak se rozvinul ten příběh úplně začne rozplítat před Pane očima. Bože. Takže, prosím vás, mám tady příběh o Vilému Holedýrovi, který se narodil, nebo Holídr, tam je to v obráceně. Narodil se v roce 1958 v Amsterdamu. Tam jsme byli, ty, já, by možná taky. Kdo tam nebyl, měl by to napravit, je to tam moc hezký. A k Holandsku patří i pivo. A Mají dřeváky. Pivory, dřeváky, ano, ale o dřevácích tentokrát náš příběh nebude až příště. A v Amsterdamu v té době pracoval v pivovaru Heineken i Velemův otec, který se jmenoval Vim. A ten bohužel měl to zapálení pro tu práci jako tak velký, že se z něj stal alkoholik. Já to prostě mám tak rádi svoji práci, že vlastně on by neřekl, že alkoholik, ale byl vorkoholik, přesně tak. No, nakonec byl teda pro svůj workoholismus z té práce vyhozený. No a tahle ta obyčejná výpověď z té práce ve výsledku pak ovlivnila život hned několika lidí. Ten Vilem se během svého dospívání dostal na špatnou stranu zákona, stal se členem gangu, že se svým kámošem Korem van Hautem, a oni v rámci toho gengu. Se nechávali najímat na nepříjemné práce, jako když se třeba potřebovali vystěhovat nemovitost, když tam byli jako neplatiči, nebo jste měli skvotery mm -hmm. někde. Taková ta tako špinavá práce na hranici legálnosti. Jasně. Jo. A v rámci možností ta práce byla ještě jako legální, ale dlouho jim ta legálnost nevydržela, nevydržela protože samozřejmě. Uh, Ono vás to jako svádí. A postupem času se teda členové toho gengu stali podezřelými hned z několika loupeží. A ten Velem a Kor byli natolik dobří kámoši, že vlastně znali navzájem ty rodiny. A Velem měl sestry, dvě, nebo má, nebo měl, no, to je jedno. A ten Kor si vzal za manželku právě jednu z Velemových sester, Soniu. Aha. Což je jako hezký, tak kdybych si já vzala tvýho bráchu. To je takhle, mě by asi zavřeli <laughs> To bylo ale... kolik mu je, je dva <laughs> Tak to by mě zavřeli, já si to vzala. A až bude dospělý, tak já už budu mrtvá. Takže jako pro něj mrtvá. No nic. A... Takže utožili úplně ty rodinný vztahy. A Velemovi se v té době přezdívalo Deneus nebo Nos, jakože v překladu, protože měl jako výrazný nos. No. nos. Aha, víš? Měl prostě frňák. Ano, měl frňák. A o tom její gengu se začalo pořádně mluvit v roce 1983, protože v tomhle tom roce unesli dědice pivovaru Heineken, Freddyho Heinekena. Ten byl v té době čerstvým majitelem toho rodinného mění, protože pivovar chvíli rodině nepatřil a právě když se ujal vlády v té rodině Freddy, tak ho získali jako rodina zpět. Mm – -hmm. Unesen byl prosím vás 9. listopadu 1983 se svým řidičem Abem Dodrem. Co se týká těch únosců, tak těma byli Korfan Hout, takže švagr Vilema, Vilem, pak Franz Mayer a Jan Bollard. Ti připravovali ten únos dva roky. Oni na to šli jako ve velkým. Ty brdě. V průběhu těch dvou let se k ním přidal i Martin Erkamps a hrozně jako zvláštní je, že ten únos jim několikrát málem vyšel, kdy oni prostě čekali na toho Freddyho, na místech, kde měl jako přijít, že tam měl mít schůzku, nebo tam prostě se měla něco jako dít a on tam měl přijít a nedostavil se tam, čím se jako nevědomky zachránil před tím únosem. Ale vyšlo jim to teda 9. listopadu 1983, přesně, prosím vás, 18 hodin 56 přesně. minut. Přesně. Čas je důležitý, 18 hodin 56 minut. A oni byli uneseni s tím řidičem přímo před kanceláří Heinekenu uh, ve Wettering Amsterdamu. Já? Ja? A oni teda byli opravdu připraveni tím, že to plánovali jako dva roky, tak oba dva ty muže odvezli na chatu, která patřila a společnosti, ve který pracoval Jan Bolár, jeden z těch unosců. A ta chata, to je prostě největší paradox a potvrzuje to to, že pod svícem je největší tma, ta chata byla v obchodním parku De Heining ve Westportu, což byl obchodní přístav v Amsterdamu. Mm -hmm. A umíme si představit, že když je to jako obchodní přístav, připlouvají tam lodě, jsou tam skladiště, tak je tam poměrně čilej ruch. Mm -hmm. A ta chata stála prostě v centru dění těch všech věcí, jakože tam denně byly dělníci, dokonce se ukázalo, že přes den oni do té chaty jako chodili. Aha. A celou tu dobu tam byly eh, přiboutaní k topení eh, někde ve sklepení, prostě ten Freddy s tím řidičem. Oni totiž připravili na ten únos i tu chatu a postavili tam speciální dvojitý stěny, který skvěle tlumily hluk. A zvláštní bylo, že oni když dělali ty dvojitý stěny, tak tu chatu, tu, jakoby tu hlavní místnost, uh, oni zmenšili o nějaký čtyři metry. Že to jako byla přestavba. Aha. Ale prostě samozřejmě logicky, jak tam ty zaměstnanci chodí, tak to nevšímáte si toho, jakože vám to jedno, odvedete si svoji práci. Tak když preč. se hlavně chováš normálně a budeš ano, to tam stavit lidu v klidu, tak... Tak oni to třeba stavili, když byli nějaký dovolený nebo v noci, víš, nebo tak ono to asi netrvá tak dlouho, když na to naběhne víc jako lidí, mm. ale spíš, že si toho nikdo nevšiml, jakože je menší ten prostor. Tak možná si to řekla, řekla si, že si jim to zdá, nebo prostě tomu nevěnovali pozornost. No a oni, do té chaty vcházeli vždycky až po té pracovní době, když tam jako nikdo nebyl. Freddy s tím řidičem v té chatě strávali, prosím vás, celkem tři týdny. Ty brdě. A oni oslovili teda tu rodinu a chtěli výkupný. A k tomu výkupnému samozřejmě se ta rodina chtěla nějak jako postavit, police jim radila, ať ho jako nedávají, že to není dobře, <coughs> že prostě nevědějí, jestli ti dva jsou naživu a jestli to dopadne, tak známe to z amerických <coughs> filmů, to se vždycky může zvrtnout. Každopádně ta rodina se rozhodla, že to zaplatí a zaplatila celkem, je to v přepočtu na dnešní měnu, 16 milionů eur. A bylo to teda nejvyšší výkupný v historii země, který kdy bylo při únosu? 16 vyplaceno. milionů. Euro. Je to taky daný tím, že těch 16 milionů eur evidentně měli. Kdyby po nás chtěl někdo výkupní 16 milionů eur, tak mu je nedáme, protože je nemáme. To dá rozum. No a k tomu předání toho výkupního došlo teda a ještě na konci listopadu. Mm -hmm. A 30. listopadu únosci uprchli ze země. A oni teda zbalili prachy a vypadli, a tady ti dva byli puštěni uh. na svobodu. Přežili to, všechno to v pořádku jako dopadlo. Ten uh, velem s tím korem, s tím švagrem, teď už utekli do Paříže. Tam byli dopadeni za tři měsíce, v únoru 1984. Tam se tak jako přehazovali, oni byli vzatí do vazby a teď samozřejmě museli si ty země nějak vydat, takže to procesování chvilku jako trvalo. A nakonec byli do Nizozemska vydání až 31. října 1986, trvalo to dva roky. Aha. No a v, v té vazbě a v tom vězení, kde prostě byli po tu dobu, tak se naučili, co ještě neuměli, a poznali nový lidi z podsvětí, tam si udělali nový kámoše. A ten velem si udělal uh, v podstatě takový jako nový gang a vypracoval se na jako velkého člena toho gangu. A dokázal si vybudovat ten gang díky penězům, který vlastně oni tu část, ta policie nikdy nenašla. Jo že ty peníze logicky musel mít někdo z nich, že jo. Takže Vele měl velký finance, se kterými mohl disponovat a po propuštění z vězení za ten únos, protože nikdo nezemřel a tak, tak on prostě chvilku seděl, ale pak opustili a on rozjel svůj vlastní biznis a měl teda vybudovanou, říkejme tomu firmu, do který mělo patřit až 24 lidí. Jakože tak sedíte na pár milionech eur, tak ono se to asi dá. A je teda pravda, že už nešlo jenom o nějaké jako vystěhovávání lidí a podobně, ale zacházeli jako hodně daleko, takže za sebou nechávali dost jako spoušť a pár mrtvých těl. Mm -hmm. A protože těch lidí v tom gengu bylo moc, tak se občas jako poštěkali, takže vlastně se nesoustředili jenom na nějaký nepřátelé zvenčí, ale šli i po sobě. Takže třeba v roce 2003 byl zabitý ten Vilémův švagr ten jeho kamarád. Uh, -uh. Jiným členem toho gengu. A já jsem uh, našla, jak vyprali jeho pohřeb. Jako on to není úsměvný, jo, ale protože byl mafián, tak prosím vás to pojalo jako ve velkém stylu. Takže Tarakev je ne v černém, ale v bílém autě pohřebním. A uh, Ne, autě, voze, tak voze, a uh, jakože kočár bílý, uh, táhli ho frýský koně, těch bylo osm, a za něma pak jeli ty bílé auta, a bylo jich patnáct, bylo to patnáct bílých limuzín. Takhle vypadal koru v No, ale protože už se začínaly jako mordovat mezi sebou, tak samozřejmě lidi měli trošku strachu život v rámci toho gengu. Takže velkou ránu v rámci nějakých jako kolegů tomu Vilémovi zasadil jistý Vilém Enster. Ten v roce 2003, když byl zabit ten kor, svědčil na policii. V té době byl obchodníkem s nemovitostma a tak se právě potkal poprvé s tím Vilémem. A v rámci podnikání se ale pohádali. A ten Enster měl obavy, že si na něj ten Vilém najme vraha. Protože to byly jeho praktiky. Když se mi někdo znalíbil, tak ho nechal odstranit. Takže se spojil s tou policií a řekl, já budu radši svědčit, ať prosím máte nabito a já si zachráním život. Bohužel úplně jako nefungovala evidentně nějaká jako ochraná vazba nebo mm -hmm. byt prosvědky, taky tak to známe z těch amerických filmů. Takže Enster byl v roce 2004 neznámokým teda zastřelen před svojí kanceláří. Ale on už tí policii tehdy jako řekl, že, že na něj má ten Vlém spadeno a že jestli se mu něco stane, že za to může on. A dokonce tvrdil, že ten Vlém nechal zabít toho svého vlastního švagra. To Jo, že k tím, jako mezi ním došlo, evidentně se jednalo o nějaký biznis a měli na něj jako jiný názor. No a ten Vlém prostě, to je takový to, když už jste moc opilý mocí a hmm. to jako kočírovat, tak prostě řekl, tak ho zabijte. A teď samozřejmě to ví určitý počet lidí, a ty pak musíte odstraňovat taky, mm. že jo? A ty lidi dostanou strach. No a uh, další, kdo proti němu šel svědčit, byl Thomas van der Beale, ten vlastně bar a svědčil proti uh, těm dvěma, Vilémovi i Karovi, uh, v případu únosu toho Fredio Heinekena. A prozradil, že jejich původní cíl měl být podle něj a princ Bernard mm -hmm. tehdy, ale jeho unos se prostě evidentně jako nezdařil, ale že ho měli v hledáčku, takže mohl být jako ještě další unesený, nejenom ten Freddy, ale že měli v Merku další. Tak jednou ti to vyjde, tak chceš prostě prachy. A ten Tomás byl zastřelený přímo v tom svém baru. Mm -mm. Nějde, přišel to o už je moc mrtvých tady. A začíná se dám to zvrhávat. No a tady po těch svědectvích, když už si to ta policie jako dala dohromady, jako by nejzásadnější byl ten Enster, který mm -hmm. svědčil proti němu a řekl i jako, že si obvinila vraždu toho švagra. Já si asi kýhnu, se asi kejchnu, děcka. Odpřikni Nelekejte se, já to říkám. Protože ta nevím, ta holka co mluví pravdu. Jsi dobrý, ale já jsem vás nechtěla velika, protože já pak urvu. Ur, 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 tolik mrt mrtvý aby mít, jako. se, aby se, se no je to se dojemný, jo, teď víte, že jsem citlivá. A tak. No, a on teda skončil před soudem a teď právě začíná to zajímavé, že ten soud byl jako opravdu mediálně strašně sledovaný. Protože máme tady gangstra, ten odpravil prostě svého švagra, je to celý jako velký. A nizozemský média ten soudní proces nazývala soudem století. Během toho soudu, ale došlo k několika procesním chybám, zjistilo se třeba, že Velem se najal právníka, který byl původně právníkem Veléma Enstra. Takže mm -hmm. ho jako odvolali, protože samozřejmě on měl zastupovat stranu, která žaluje, ale zároveň zastupoval stranu, která obhajuje, <laughs> což jako nemůžete sedět prdelný na dvou židlích, víme. No a takže toho odvolali, ale zase na druhou stranu, jako chtěl jít proti tomu Vilémovi, asi dostal strach, tak, tak ho začal zastupovat, mohl skončit mrtvý, takhle mm. ho odvolali a ještě je to jako dobrý. Na lavici světků pak byl i stejný Bram Cegers, který uh, řekl, že Velem měl vydírat toho Enstra mm -hmm. o miliony eur, že cítil, že má ty prachy, on byl obchodník s těma nemovitostma. No a jaká náhoda, zrovna ten Bram jako svědek, byl o týden později nalezen mrtvej po tom, co se přidávkoval drogama. Já jsem schválně hledala a nikde se neuvádělo, že by jako bral drogy. Což je zvláštní, švá, než že vás že se dávkovanýho droga, Mariše, neberete. <laughs> takže, ale bohužel, jako uzavřelo se to jako, no, tak nešťastná náhoda. To je všechno tak divný. V průbě, a teď je jako největší vtip je v tom, že celou tu dobu ten velem byl jako ve vazbě, co probíhal ten soud. Takže on musel rozdávat ty úkoly, úkoly z, z té vazby. No a v roce 2007 noviny najednou přinesly obrovskou senzaci. Celou tu dobu on byl v té vazbě, probíhaly nějaké slyšení že Velema má údajně podstoupit operaci srdeční chlopně. A teď logicky, bulvár si řekne, to je fake, Fred prostě tady hraje o část, nebo tady hraje nějaký tragédie, je to jako výmysl, snaží se zbudit lítost, že, že už jako umírá bla, bla, bla. No ale ukázalo se, že on měl teda opravdu zdravotní problémy a opravdu tu operaci podstoupil, že pro něj byla jako životně důležitá a oni evidentně ho chtěli jako a nechat to na živu, aby ho pak mohli potrestat. Tak jako nechcete ho nechat, jako když se vám za sebe vraždí vrah, hmm. tak nechcete, chcete, aby byla hnaný před spravedlnost. No, každopádně, on teda to operaci podstoupil, všechno v pořádku, přežil, mezi tím teda se pořád schromažďovaly nějaký důkazy, nějaký obvinění z vraž a tak dál. Nakonec byl shledán vidím z vydírání a odsouzen k viděl letům vězení. Pokoušel se jako odvolat, ale tomu jako zamítli, tak měl to na svědomí dost. Já si jako <laughs> reálně myslím, že v jeho případě Těch důkazů bylo hodně nepřímých, jo. takže jako, tak nechytili ho u toho nikdy. a vždycky to pro ně dělal někdo další. A jako to, že umírali ti svědci, tak si řekneme, no tak to je jasný, no ale musíte mu to dokázat. Mm -hmm, jo? Mm -hmm. Zákon jako nefunguje, takže si řeknete, že je to tak, jako můžete si to říct, no ale. No a po odpykání dvou třetin trestu. Měl být Vilém propuštěn 31. ledna 2012 na Silvestra, pěkně. No a prý údajně, aby teda ho neotravovali novináři, tak byl propuštěn tajně o pár dnů dříve, 27. ledna. Mm -hmm. Což byla taková jako šaráda úplně zbytečná, protože ono od té doby začal obrážet uh, televizní show a začal dávat. Jo, zahlédni. Uh, prosím vás, ještě v tom samém roce, to znamená um, v roce 2013, jako by, že to, jakože ne. 12. Teď to byl leden hmm. a to nebyl hlavně Silvester, to nebyl prosinec, já jsem debil. Na 30. leden není Silvester, to je prosinec. Ne, Takže uvědomila jsem si to nic. Jedeme dál. Ještě v tom samém roce, to znamená v roce 2012, dokonce vydal song a hudební album. Ten se rozjel. Na něm spolupracoval s nizozemským reperem Lange Francem. A to album se jmenovalo Vilém je zpět. Do toho ještě trošku fušoval do novinařiny, což je jako bizár, protože ty novináři sledovali celou dobu to jeho kauzu a on až do roku 2013, to znamená rok, psal sloupek pro jedny z místních novin. Taková Kerry. To je. Akorát, že vražená Kerry. Ta, ta, co na ní lili krev potom na tom plese. No a v roce 2013 se rozhodl, asi měl někde našetřeno, nikdo neví z čeho, že, asi jsi to vydělal psaním toho sloupku a nebo prodajem toho Alba, si otevřel spolu se společníky motorkářský klub nazvaný No Surrender MC. A později otevřeli i jako franchise, takže to byl jako síť těch motorkářských klubů. A on byl teda ale viceprezidentem té společnosti pro pobočku v Amsterdamu, mm -hmm. toho motorkářského klubu. Tak tohle všechno se stalo v únoru a v květnu 2013 byl zatčený při rozsáhlé policejní operaci a tam měla za úkol uh, usvědčit celou jako organizovanou skupinu, která se zabývala vydíráním. A on měl být součástí té skupiny. Co se mladí naučíš, víš jak. No a co je zvláštní, vydíraným člověkem byl majitel konkurenčního klubu. Pobočky motorkářského klubu Hells Angels. Ne, ne. A pobočka byla teda uh, v Amstru a jmenovala se Hells Angels Holland. A cílem byl a jistý teo Huisman. Bohužel, ta policie opět neměla proti tomu Wilhemově hmm. dostatek důkazů, takže musel být propuštěný. Přestože oni teda oficiálně jako řekli, že jsou přesvědčení, že je jako vinej, ale prostě nemají dost důkazu. Naštěstí teda na svobodě zůstal už jenom dva roky. V roce 2015 ho zatkli znovu a měli zase nějaké jako podezření, co se týká nějakých vydíraček a, a, podezření z nějakých vražd, protože furt se to s ním jako táhlo, některé ty případy jako nebyly promlčený a skončili ve vazbě. A tentokrát se do toho vložila jeho sestra. A on měl teda dvě, Astrid a Sonium. A ta Astrid vymyslela plán, jak ho jako konečně usvědčit, aby už prostě už byl zůstaň a schní v tom vězení. Tak ona ho chodila navštěvovat do toho vězení. A nahrávala se ty rozhovory. No tak to je ale a ty koumák. A policii. že Sonia byla ta, která si žila, vzala toho kora, že jo? A on ho nechal zabít a jo, vlastně. vlastně. Takže on tě nechá zabít starýho, že jo? A ta ségra potom sama řekla, že se jako bála, že on půjde i jako po nich. No tak to protože bych. už jako o spoustě věcech jako věděli a on už pak byl fakt jako nebezpečný. A když byl v té vazbě, tak padlo obvinění, že si opravdu objednal vraždy svých sester. Ne. Ano, dokonce zjistili, že oslovil členy gengu, který se jmenoval Keraso No Limit Soldier. A ta policie je jako nemusela ani jako hledat, protože oni přišli na tu policejní stanici sami a řekli, Vilem nás oslovil, ať zabijeme jeho sestry a my vám to tady jdeme říct. Aha. Protože se prostě báli, to logicky, hlavně. že oni je odpravějí a on pak nechá odpravit je, protože to je prostě, to je jako nekonečně, to je prostě nekonečný kolobě, kdy vy necháte někoho zabít, někoho dalšího a toho, kdo zabil, musíte zabít někým dalším, aby to neřekl. No bude se strašně prostě museli jít a zastřelit ty lidi sám, aby to na něj nikdo nevěděl. Já se třeba na to vyprdnout, užívat si ty miliony a mít motorkářský klub. Halo. V roce 2019 byl nakonec Willem hledr uh, odsouzen k doživotnímu vězení. Konečně. <laughs> Proces byl velmi dlouhý a i tak uh, ho teda uh, média jako ve velkým přinášela, protože je to jako zajímalo, že on, mm -hmm. on v tom Holandsku je prostě superstar. V té době mu bylo 61 let a soud toho teda v jiným z účastí na pěti vraždách a v procesu proti němu svědčili i ty dvě jeho sestry. Mm -hmm. V roce 2002 se proti rozsudku odvolal, ale ta žádost byla zamítnutá, tak on už byl puštěný zavřený tolikrát, že to už je snad ztráta času soudce a všech. No, a v tom vězení stále hníje. Jo. Ano. Uh, vyšla kniha, kterou napsala Peter R. De Vries a jmenuje se The Antwering van hmm. Alfred Heineken. A je to jako ten únos, jo, Alfred je jako Freddy. Aha. A tuhleto tu knihu, on napsal na základě rozhovoru s tím fanhoutem, mm -hmm. s tím Korem a s tím Velemem v roce 1986, když je jako zatkli poprvé někde v té Francii. Jo, jak tam byly jako by do toho On to si já nahrával a přepsal ty rozhovory. A pak, když byli uh, přesunutí do toho Holandska, tak sám ten Vilém dodal další kapitoly a jakoby dopsal mu zbytek toho textu. Takže je ta taková. kniha je jako hodně, hodně jako auto, biografická. Mm. 27. října 2011 měl pak premiéru film The Heineken and Wearing, to je zase unos, že jo? A potom natočili, a to je zase jakoby holandský režisér, ale natočil to i režisér Daniel Alfredson a ten se jmenoval přímo jako, že měl anglický název Kidnapping Mr. Heineken a ten měl premiéru 8. ledna 2015, což je o tom jsou i filmy. Aha. Jestli právě koukám na pana Heinekena, jak vypadá. A on už je starý pán, Tady jsou přímo... to no, přesně ale pro tebe. Tady vypadá jako Anthony Hopkins. A to jsou asi ti herci, víš, tady Kidnapping, jo. nebo to je real? no nevím. To, to asi ale jako hezky udržovaný starý pán. No. No, no první, Já jsem vždycky se... chtěla chodit se sládkem. Ale vy by byste a on že by se byly ideální dvojice, ty by si vychlastala úplně všechno, co on má, rozumíš? Proto bych mu to chválila. No, proto bych mu to chválila, on by byl no. spokojený, ty bys měla být jako testováč. A byl by se spolu moc spokojený, on by za chvilku umřel a ty bys to všechno zvěděla. <laughs> Ale tohle jenom je fakt jako přesný příklad, ty jsi to popsal úplně přesně, když jsi opilá tou mocí. Mm -hmm. jako, já bych třeba už se na to vyprdla už se, se, 16 milionama eur, No jasně, a užívala bych se někde v Karibiku na zdár, jako... vůbec bych se s tím jako neprděla. Ale to podle mě už musíš milovat ten adrenalin toho, no, jasně, že, jo, no. že jako... Víš, jako dostal se z toho vězení, byl chvilku slavný, tak by si On měl tolik peníze. možností, kdy mu no. ten osud... Tak ano. Tak, tak můžeš znovu, narovnej se. A ano on ne, mít pšu, ten klub pšu, pšu. a tak je fakt, že když by jako zůstal v tom Amsterdamu, tak tam se to na tebe asi valí, ale... Halo, já mít prostě prach, jak se přesťou někam do Karibiku. No, přesně. Tam se nechávám obývat prostě, být jim Palmou. Ž, ženskýma, má palmovým listem a piju tam Prodějně asi nemělo úplně blízko, když je chtěl odstřelit, tak jako no. vztahy tam jaké nebyly úplně růžový, tak... To jsou prostě, tohle by se mohlo jmenovat promrhaná šance. No to teda. <laughs> jako, že život, to teda. Život ledra by se mohlo jmenovat promarněná šance. Jedna, dva, tři. Já bych to řekla jsem... ještě v ostřed, stop. To neříkej. Jak, ale, jsi, počkej, to jak, neříkáme. se, jak jste říkala ty slušně? Pro Promrhaná. Pro no a tak všichni víme, co si mě říkají to. <laughs> tak a já se vám ještě chtěla říct, a teď už můžete vyknout, co vás zajímá ten slepičinec, jo? Protože asi vám neunikl drp, který koluje. Je hrozně zvláštní a všimla jsem si toho poprvé, že o něčem píšou český média víc než zahraniční. Respektive jako vysvětlím. Včera, nebo převčera, mi posílá kamarádka článek z nějakého českého bulváru o tom, že princ William má zahybat Kate s jistou Rose, která je v Danáma, nějaký staršího pána, a že ona je jako dlouholetá známá a se dřív byla jako kamarádka s tou Kate. A co si jako o tom myslím? Takže no. já jsem se jela investigativy a zjistila jsem hrozně zajímavou věc, že zatímco český plátky to píšou všechny, tak britský to nepíše ani jeden. Ne. A že britský bulvár je největší dno všech den, co se týká královské rodiny, to, to, se jako ví. Nebavíme se o nějakých jako veřejnoprávních jako listech, ale to prostě platí v případě Harry a Meghan, to prostě bylo jako žumpa. Ale našla jsem články z roku 2019 a trošku mám podezření, že Oni ty český plátky čerpají z nějakého španělského. nějaké Já jsem nějaký španělský, který ale mně nepřijde nějak jako tak nečteme španělský bulvár. Já si prostě myslím, že někdo jenom v bytách starou kauzičku. Starou kauzičku. Myslím v tom španělsku, jo. To, že to ty Češi převzali, je jako v pořádku, protože o tom někdo teď jako nově píše, to je jako dobře. Ale ten britský bulvár jako nada. Je možný, že v době, kdy nás teď budete poslouchat, tak už to bude jako rozjetý. Já jsem opravdu našla poslední články z roku 2019, kdy se to rozhořelo poprvé. Hmm. A ale tak jako takhle, na každém šprochu pravdy trochu. Na druhou stranu těžko jako říct. Ale hoď kamenem, kdo, kdo si bez viny. kdo přesně tak. Takže mě přišlo, přišlo prostě hrozně zajímavý, a právě proto si myslím, že to nebude úplně aktuální, až to nebude úplně pravda, že ti Britové jsou na to hodně zatížení a fakt jako po té královské rodině jako jdou a chytí se jako všeho a napíšou naprosto o všem bez jako jakýchkoliv skurpulí, tak si myslím, že by byli jako první, kdo tam informoval mm. a nic. Ale informují o tom, že princ Andrew, který teda Nie. sice není usvědčený, ale tak trošku už jako patří jednou nohou k nám, jo. že? Protože uh, evidentně prostě byl v rámci nějaké party Jeffreya Epsteina. Dokud není usvědčený, tak je nevinný, ale všichni víme, jo, ať je to čistý. No, a teď proběhne korunovace v květnu krále mm -hmm. Karla. A teď jsou jako velký šarivary okolo toho, jestli teda pozvou ty dva, že jo, Megan s Harrym, teď oni prostě samozřejmě požadují ochranku, teď oni, když už nejsou členové královské rodiny, tak jim ji nemůžou poskytnout. Takže Oni jako nevědějí, jestli teda mají přijet nebo ne, nebo jako co, nebo jestli je teda vůbec oficiálně pozvali. Ale mezi tím probíhají takové jako věci, že oni dostali od královny jako dar, ale pozor, jenom jako by nájem, ne, že by to vlastnili, tu Frogmore Cottage, mm -hmm. kde bydleli, jo, jo. kde se odehrávají nějaký záběry, kterou pak opouští, když se stěhují do té Ameriky. Ale bylo to prostě jejich sídlo, když přijeli do Velké Británie. No a Karel řekla, hele, sorry, trošku se to teď mezi náma decentně jako pokazilo. Stejně se moc jako nejezdíte, takže je nechala vystěhovat z Frogmore Cottage. A do Frogmore Cottage se stěhuje z nějakého svého sídla Prince Andrew. Který je taky tak jako na polově hoště nejistý rodiny, čemuž se vůbec jako nedivíme a jestli někdo někdy proti němu bude svědčit a odsoudí ho, tak ty se ho vzdají tak rychle, že nebudou vědět jak, protože být pído není dobrý. A to víme. <laughs> takže, teď jsme v situaci, kdy ty dva chytráci nemají kde bydlet v tom Londýně, protože on je jako vystěhoval. Což jako tak chápeme, jako na druhou stranu neměla by zkousat ruku, která tě živí. No to ne. A bylo to hodně, nesoudíme, bylo to hodně. No a teď si jako řeší, že ten Andrew vlastně není úplně jako ideální jako doprovod na tu korunovaci, takže <laughs> teď si jako řeší, že tam teda jako bude, protože oni jako na jednu stranu se snaží při něm jako ještě trošku stát, ale vlastně už jako, už si to unikovou cestu jako Víš se, jako když jsi s někým ve vztahu, ale už jsi jako na ten a hledáš si někoho dalšího, jo. abys aby chtěla komu utíct, tak to je královská rodina právě teď, jako že Andrew, nebo milujeme tě, budeme spolu do konce života a na ten už lovíš prostě nového Andrewa. <laughs> takže oni jako řeší, že uh, samozřejmě je nějaký dresscode na tu korunovaci a že by ho teda Andrew neměl mít, že nějaký jako hábity a tak, ano. protože prostě pído. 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 A, takže Andrew je teda vystěhovaný z většího do menšího, ti nemají kde bydlet. A celý se to vyhrotilo tím, že Megan a Harry konečně pokřtili tu dceru, tu Lilibet, a pozvali tu rodinu, a nikdo nepřijel. <laughs> Ale zase je jako fakt, že asi nechcete být jako zašaška, protože v tu chvíli by se jako strhla malá, oni ji pokřtili někde jako soukromně, a ve chvíli tam přiletí jako ta královská rodina. Tak samozřejmě to bude procesí, musí tam být ochranka okamžitě se to roznese, protože poletíte vlastním letadlem. U, už jsou nějaký jako protokoly, které musíte splnit, ty auta, ta cesta, bude se muset uzavírat třeba nějaká, nějaký průjezd k tomu, kde to bylo kří, takže jako zase nechceš být úplně jako u každého jako cirkusového vystoupení. Hmm. Takže oni nepřijali. Samozřejmě. A toho už se ale britský bulvár chytá, a právě řeší, jako že oni nepřijeli, takže oni nejsou teda rodina, protože jako, ale zase to, co se odehrálo předtím kniha Netflix, víme. No a ještě zajímavější je to, a to mě přišlo úplně jako fascinující, že Harry se rozhodl, to nevím, jestli si postřehla, a to jen tak jako proběhlo, že teda se rozhodne ještě více než na Netflixu a v knize rozpitvat své nitro a rozhodl se, že teda on chodí k nějakým terapeutovi jako na sezení, protože musí pracovat. Aha. A tak. Ale prosím vás, aby se to pochopili, nikdo nespochybňuje to, že královská rodina je instituce a je to na hlavu a že nikdo z nás by se do ní nechtěl narodit, protože prostě nemůžete vůbec nic, se tam takhle svázaný a je to prostě tragédie. Třeba Diana, to vůbec nikdo nespochybňuje. Máme jisté pochyby, nebo já, co se týká Megan a vodítka na Harryho. Je to takový trošku, jo, ale dobře. Kluk je nešťastný. I, I, by jsme pochopili, nebo já bych pochopila, že odešli z té královské rodiny. Byl tam nešťastný, ona nešťastná. Dobře, odešli. Chtěli klid protože prostě jim ten homuk média zlý, fuj, fuj, rozumíš? No, ty, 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 A odejdete a začnete prostě flusat, ale strašně. Ano. Celou tu rodinu, no a ten se teda rozhodl, že toho nebylo dost ještě, takže se rozhodl streamovat svá sezení s terapeutem. A teď to přijde. To je jako když se koukáte na stream kohokoliv jiného, budete platit vstupný, když se ho budete teď pustit. <laughs> tak to je, jako, Roberta, nezlob jako na říkám. mě. To už Hele. je trošku zahranou, ne? A já tam pořád jako hledala, třeba to tak je, jenom ten bulvár to neřek celý. Já tam furt čekala takovou to jako hezkou myšlenku, že řekne tak jo, já si tady posadím do toho křesla, na ten, nebo na ten gauč, vezmu si papírový obrovský tady plakat hodinu, vy na mě budete koukat a ty prachy pak vezmem a dáme to třeba na daci, která se stará o psychický zdraví kohokoliv. Veteránů, matek, uh, lidi, co zažili domácí násilí, cokoliv. A to jsem na jako nenašla. Takže já prostě už si jako říkám, kam až jako můžeš zajít v tom, aby si jako se jako rozsenípala v těch starých ranách, kdyby ale neodešli před tím, že, se nechtějí, že jim tam je jako špatně a že jim bylo ublíženo, a že se nechtějí nípat v těch starých ranách a pak to ty vole streamuješ. To je úplně jiná ale teda streamování u svého terapeuta. Jako kolik toho ten kluk ještě jako udělá, aby Kdyby prostě opustili tu královskou rodinu a tím to zhaslo, tak to vyšumí. Já chápu, že je ty média strašně jako šikanovaly, to se nikdo z nás nemůže představit. A nebudeme tady rozpitovávat, co bylo jako předtím, ale měli odejít a Dobře, třeba ne. natočit dokument pro Netflix, aby očistili to jméno, protože Megan se cítila ukřivděná, protože ona není žádná svině. Oprah, to, to říká, chápeš? Podcast. Ale knihy, já si myslím, že to je se prostě jako všude, A Ford, a Ford říkají, jako že. Hm. Ne, ono, když to fakt hlavně takhle všechno jako se sumíruješ, kolik toho, dobře, tak rozhovory to tam teda nebudeme počítat, to máš nějaký dokument, teď oni rozjeli ten podcast, že jo, dvě knížky, teď budeme streamovat terapeuta, za chvilku budou jako streamovat, streamovat z jejich a ložnice, a nebo a já nevím. Už. Terapeuta je přece to, je Tumáč, jako choď k němu. Kdyby to, to třeba dobře... bylo udělané tak, kdyby někdo udělal, že streamuje terapeuta v rámci toho, aby ty lidi třeba, co potřebují terapeuta, bojí se, aby viděli třeba, jak to tam jako probíhá. A nebo když už vybíráš ty peníze, tak je dej na nějakou dobročinnost. Když je nepotřebuješ a jsi princ Harry. No a oni mu přece starli to kapesný. No a pozor, a to je druhá věc, co si řekla správně, že od chvíle, kdy se stal Karel králem, mm -hmm. že zemřela jako Alžběta, on ještě není korunovaný, to je jako když máme zvolenýho prezidenta, mm -hmm. ale ještě není po inauguraci, tak její děti, mm -hmm. to znamená ta Lilibet a Archie, mm -hmm. už mají tituly. Protože jsou vnoučatama panovníka, takže jsou princezna a princ. Tak já to teda nechápu, tak jim ty tituly teda prostě. Takže... <laughs> a oni se jich vzdají a <laughs> natočí to, pátou víte, sérii. To je? Na to je? takový jako na půl cesty celý. Jakože to je furt, vemete se, te se, vemete se, no. Jakuže, takže oni na vás naflušou, my veme tituly, takže jim my neveme. Teď oni, já si teda myslím, že je jako pozvou na tu korunovaci. A oni samozřejmě přijdou. no, to samozřejmě. Ale je to takový, jakože, takže nevím, všechno to sledujeme. moc um, zajímavé. nevěře, moc nevěříme, vzhledem tomu, ale to třeba si něco změní. No a jsem zhrává na Andrewa. To je Protože samozřejmě víme, že Gelein je stále někde ve vazbičce. Roží se, roží se, Nebo ona už vlastně odsouzená, není To ještě vele za něco. No. Tak jo. Tak to jsem se tady rozvášnila s královskou rodinou. No to byly dobré vášně, aspoň <laughs> jsme se něco rozvěděli. Takže goodbye, Bye. my lover. Musíš takhle se loučit. Jo.